Tak čau, já zdravím. Jsme zase v Markutu a to dneska bych vám chtěl říct, dá se nic změnit 5.4.5. Takže, co se změnilo? Tak určitě první, kam se podíváme, je Kulář. Změnilo se to, že už to není to klasické vylepšování, co bylo, což mě celá hodina stralo. My si koupíme vylepšování. Tak, mám chtěl tady. Tak, koupíme a ještě si koupíme nějakou hůlku nebo něco podobného, nevím. Já můžu, tady mám nějakou blbost, nějakou šávli, nebo co to je, nevím. Takže to hodíme sem vylepšovák. Jo, musím se ještě hodit sem výtěžek a sem štěstí. A nebo sem hodíte snižovák levou, záleží co chcete vy. No. To se mi nelíbí vůbec, nevidíte tady procenta, takže to nemůžete ani stopnout, no. Taky trapný už. Je to docela za hovno, no. Plus jedna, no. Tě. Nelíbí se mi tohleto vůbec, jako. Nevím, jako. Dobrá, já jsem hrál, tady můžete, ještě vám ukážu to zušlechťování a tohleto. Začarování, že se modíte předmět, ono vám to asi hodí nejspíš magie, jo. Nebo vám to smaže. Tady vidíte, co všechno můžete udělat, efekt, barvení a tohleto. Jo, takže když to hodíte sem, tak se můžete názet věci, jo, nebo vám to přinese třeba magii, nebo znaky se modíte, jo. Se modíte zase gem, jo. A už to můžete sílení. Tak. To je všechno. A tohle to můžete taky udělat. Tady to máte všechno napsané, jo, takže v pohodě. Tak co dál? Battleground. Takže co se z něj změnilo? Jsou tam nové mapy. Je tam ledový chrám, což je pěkná mapa. A pak ta druhá je taková krypta. To se mi už moc nelíbí, nebo jako tak trochu. Jo, ale ten ledový chrám vypadá to jako Doom 79. Ale je to docela o dost pěkný, je to hodně pěkný, jo. Takže takhle. Tak, co se dál změnilo? Když chcete jít do BGčka, tak můžete jenom dvakrát. Ten denní kupon znamená, že jsou vlastně lístky na to. Jo, máte jenom dvakrát, můžete jít zdarma a potom už za to musíte platit. Což zase nechápu, zase Gameforce chce asi hodně vydělat. Nebo budete muset platit k jedním Gčkem nebo 49 mincí, jo. Takže takhle. A denní kupon se vám automaticky jako vám nabíde, kdy to bylo, jo, v půlnoci vám automaticky si nabíde, budete mít zase dva. Takže takhle, jo, ty můžete pozvat lidi. A tohleto, ta počet hráčů, to jsem nepochopil, to je, četl jsem tam, že to je požadovaný počet hráčů, který potřebujete na uskutečnění té bitvy. Ale když se tady podíváte, tak to píše fot 8, 9, 10, jo. Teďka nevím, ještě nevím. Smečíme a uděláme to takhle. Jo. To jsem docela nepochopil, takže jestli to může být, já nevím, jít naproti jednu nebo fakt jako nevím. Co to znamená, to jsem tam jenom psal, že to potřebujete na uskutečnění boje ty lidi. Ten počet hráčů, což jako když si to můžete změnit sami, což už docela nechápu. Když jste už navýšili jako 10 proti 10 nebo jeden člověk proti jednomu, to vůbec nevím. Takže to je to. BGčko si tam kouká, že má to střihnu, jo. A potom vám to ukážu už přímo v BGčku. Doufám, že nám to hodí tu ledovou, což je jedno. Nebo kryptu, no. To je úplně jedno. No. Takže tohleto. Takže, co se dál změnilo? Jo, bezpečnostní kolo, to vám ukážu hnedka. Jen tu najdu. Takže, je to bylo. Jo, tady. Bezpečnostní kód, to znamená, že... Sorry, to. Počkat, to dobře znovu. Tady to je. Takže bezpečnostní kód, to znamená, že když budete chtít... Psali tam, že když budete chtít někam posílat Gčka, itemy vyhazovat, posílat itemy, otevřít i bankéře, jo, a vyndat si z toho věc, tak všude budete muset psát ten bezpečnostní kód. No. Na jednu stranu má to 8 až 12 znaků, takže se dá vytvořit heslo. Ale na jednu stranu je to docela dobrý, když vám někdo vleze na účet a bude vás chtít vykrást, což je docela dobrý. Jo? Ale když třeba jako já, posíláte si, já nevím, poštovou věci a šperky, když potřebujete na mága, nebo na jinou postou, to je jedno, to je jako příklad. No tak bych musel furt zadat ten kód. A pokud bych chtěl, aby to heslo bylo nějaký silný, tak bych musel zadat dlouhý kód, jo. Takže pro mě je to docela k ničemu, já nevím, jestli tam ještě budu zadávat ten kód. Ještě uvidím, ale zatím asi ne. No, takže to je tohleto. Jak kdo to využije, no, takže takhle. Tak. Dál se změnilo to, že váš pet, teď budu mluvit k těm, k petům,
Takže za pět, nebo najednou. Prostě otevřeme si tlačítka a teď vidíte, že nedostává pety. Teda pety, no, XP, no. Protože nebojuju, anebo já nevím, nebojuju s hráčema, nebo ne-XP, no. Takže jenom dostane, jako bude se XP tím, když budu XP já. Jo, nebude dostat stejný počet XP, to je jasný, jo. Ale prostě nebude XP. Teďka. Zrovna. Třeba předtím v peči 4-4 to bylo tak, že když jste třeba šli AF, měli jste nechanýho peta zaplýho, jo, vyvolanýho teda, tak vám to vlastně ubíjelo sice ty body života, jo, ale expilovalo to zatím. No třeba, že jste byli AF celý den, prodávali jste něco, a zatím se vám pet by expil, jo. To je docela dobrý, ale teďka už to neplatí, teď jenom když expíte, nebo bojujete. Jo, takže, tak. A navíc se ještě zmínil o tom, že pet už může mít vlastní efekt. Takže stojí to 330 medailí, takže to bohužel nemám a už jsem to navráčel jednou, jenom tak jako zkušebně a stejně byste ten item shop neviděli, takže to je jedno. A hlavně nemám 330 medailí, měl bych jenom 50, nebo měl 100, no ale tak i tak, to málo. Takže to je tohleto. Takže na, třeba na Marduka by se udělala láva, jo. Nebo já nevím, byly tam všechny efekty, máte. Co tam bylo i na forum, ty byly docela pěkný na pupety. Jo, ale na Marduka to je, jako nevím, jestli se budou mít, to zase jenom prostě jenom jako ozhledu, jo. Když vám to, myslím, že může vám to křachnout, něco takového jsem tam četl, takže se pet vrátí do původního stavu. Takže takhle, jsou ty peti. Tak, to bych ti řekl. Jo, změnili chyby, nějaký vyřešili třeba, nevím, když, že třeba když hrajete ty krystály, že si nějak dal uzavírat obchod, teď už to nejde. Nebo pak řeknu chyby, co opravovali v BGčku, jo. A že když třeba, nevím, co ještě bych tak řekl, jo. Když lidi většinou takhle nějak naskočili na koně a tancovali si na něm, to už teďka nepůjde, to už je v pohodě teďka. Nebo jako, aspoň, že to, jo, změnili to prostě, no. Takže to je tohleto. Takže už teďka nemůžete tancovat na koni. No, takže to je tohle. A co ještě se změnilo? Tohle nevím, to tam o tom nic nepsali na fórum. A tohleto, nevím, že si asi budete moc koupit přímo jako třeba při dopku tohleto za medaile, nebo jestli to jde jenom v VGčku, že to vám to nenechali, to nevím vůbec. Jo. Takže to je tohleto. Nevím vůbec, jak to funguje, já jsem ještě jako, bych určitě do toho nedal nějakých 50 medailí za jednu, když si tomu buď můžu dropnout z Marduka tyhle ty, a tohleto si můžu vydropovat z těch slz a tohleto, nevím, jako to nevyužívám, prostě já hraju normálně, jak jsem hrál několik patchů, takže to jsou prostě jenom taky změny, aby se zase vidělo na 100%, jo, takže tak všechno, teď to teda střihnu a uvidíme se BGčku, takže zatím se mějte, čau. Takže čau, jsme v BGčku a jsme na Varovi a chtěl bych vám ještě říct teda ty základní změny, logoval jsem se sem dlouho docela, ale to teďka nebudu řešit, no, takže jsme, jak můžete vidět, tu novou mapu je docela pěkná, to je ten, ta ledová mapa, ten, já nevím, jak jsem teďka říkal, já jsem to říkal a teď si tam tu, je to, ledový labirint, nebo něco takového, nevím, teď si vzpomínám, nám budu pomoct, aha. Takže to nemá cenu, nechci moc chcípat v tomhle videu, takže nám to řeknu rychle a musí to být stručný a rychlý, takže zlat se tady změnil určitě, je to docela pěkný, je to ledový, nevím jak se to mám dělat, teďka se nemůžu vzpomenout. Tak změnilo se to, že to nebude psát nikomu, že mu to vypadlo, když opravdu bude hrát, to opravil ten bug, třeba tomuhle to opravdu spadlo, ale... takže to je tohleto. To se změnilo, že máte vlastně takovou vlaječku, jo, to jsou taky malý změny, jo. Předtím nebo taky ještě to bych dodal, no. Já jsem tak všechno, no, jenom ten vzhled se změnil, opravili nějaký chyby, jo, a vzhled se prostě změnil, no. Takže to má takhle, ještě jsou ještě ty dvě mapy, jo. A ještě furt existuje ta stará mapa, taková ta zahrada. Takže, no, to co bych dodal, to je všechno a ještě se vrátím na chvilku Firestorku. Firestorku nevím, kdy pojede a budeme mít jiný název klanu, Sparta, jestli se znáte z předešlýho, takže... Aha, už to sem jde. Takže...
teďka chcípnu, takže přešli ho, uděláme Spartu, to je tím pádem, jo. To je docela dobrý klán, podle mě bude, doufám. Mistr bude Winrunner a já budu zástupce a pak ještě jeden hráč, jmenuje se Goki, ne Kogi, je to Goki, ten bude taky zástupce, takže má zjistěk na mé jméno. Takže teď jsem chcípl. No, takže co bych ještě dělal, to je asi tak všechno, no. Play Storeku, nevím, kdy to pojede opravdu. Jirko se ještě vydělal nějaký ikony normálně v shopu a teď nevím, co dělá, nevím, kdy to naběhne, opravdu nevím. Takže to je asi tak všechno, takže zatím čau. Takže čau, jsme v BGčku a jsme na Varovi. A chtěl bych vám ještě říct teda ty základní změny, logoval jsem se sem dlouho docela, ale to teďka nebudu řešit, to, takže jsme, jak můžete vidět, tu novou mapu je docela pěkná, to je ten, ta ledová mapa, ten, já nevím, jak se tomu teďka říkám, já jsem to říkal a teď se tam pamatuju. Je to ledový labirint, nebo něco takového, nevím, teď vzpomínám, nám budu pomoct, aha, takže to nemá cenu, nechci moc chcípat v tomhle videu, takže já to řeknu rychle a musí to být stručný a rychlý, takže vzhled se tady změnil určitě. Je to docela pěkný, je to ledový, nevím jak se to mám dělat, teďka se nemůžu vzpomenout. Tak změnilo se to, že to nebude psát nikomu, že mu to vypadlo, když opravdu bude hrát, to opravdu ten bug, třeba tomuhle to opravdu spadlo. Ale... Takže to je tohleto. To se změnilo, že máte vlastně takovou vaječku, jo. To jsou taky malý změny, jo. Předtím jako ještě co bych dělal, no. Já se tak všechno, no. Jenom ten vzhled se změnil. Opravili nějaký chyby, jo, a vzhled se prostě změnil, no. Takže to má takhle, ještě jsou ještě ty dvě mapy, jo. A ještě furt existuje ta stará mapa, taková ta zahrada. Takže, no, to co bych dělal, to je všechno a ještě se vrátím na chvilku Firestorku. Firestorku nevím, kde pojede a budeme mít jiný název klanu. Sparta, jestli se znáte z předešlýho, takže aha, už to sem jde. Takže a teďka chcípnu, takže přešli ho, uděláme Spartu, teda tím pádem, jo. To je docela dobrý klán, podle mě bude, doufám. Mistr bude Winrunner a já budu zástupce a pak ještě jeden hráč, jmenuje se Goki, ne Kogi, je to Goki. Ten bude taky zástupce, takže má zjistěk na mé jméno. Takže teď jsem chcípl. No, takže co bych ještě dělal, to je asi tak všechno, no. Play Storeku, nevím, kdy to pojede opravdu. Jirko se ještě vydělal nějaký ikony normálně v shopu a teď nevím, co dělá, nevím, kdy to naběhne, opravdu nevím. Takže to je asi tak všechno, takže zatím čau.